Usher se bude rozvádět. Tento týden oznámil konec manželství s manželkou Grace Miguel. Byli spolu dlouhých 10 let a brali se teprve před 3 lety. Prý se budou dál vídat a zůstanou přáteli. Victoria Beckham popsala, jak pečuje o pleť, aby vypadala k světu, utratí jenom za kosmetiku měsíčně 33 tisíc korun. Bývalá Posh Spice potom každý den jí stejné jídlo, konkrétně lososa. Ten prý prospívá její pleti a je vhodný i pro udržení štíhlé postavy. Rihanna se pochlubila dalším módním kouskem, který jsme úplně nepochopili. No, podívejte sami, co je teď údajně podle Rihanny trendy. Tak nějak se říkáme, že nemusíme mít úplně všechno. Sestra Miley Cyrus práskla na svoji starší sestru, že ještě není vdaná za přítele Liama Hemswortha. Spekulovalo se o tom dlouho, ale podle Noah se své ano ještě neřekli. Vztah Nyla Hourena a Hailee Steinfeld se dostal na další level. Nyle se rozhodl, že svoji lásku představí rodině v Irsku. A aby se jejich vztah potvrdil ještě víc, Hailee se z Instagramu smazala fotky se svým ex-přítelem Cameronem.